Dobrý večer, právě se nacházíme v kině Aero a z několik málo vteřin tady začne první přenos Metropolitní opery, bude to první přenos. Celý vlastně ten projekt těch přenosů, kterých bude 8 v této sezóně, se jmenuje Metropolitan Opera Live in HD. No a tím prvním přenosem, tím bude opera Charlesa Gounoda Romeo a Julie a zpívat bude slavná ruská sopranistka Anna Netrebko. V roli Julie, v roli Romea bude Roberto Alagna a dirigovat bude Placido Domingo. Tak Metropolitní opera to je prostě jako jeden z pětin nejvěhlasnějších operních domů na světě, takže je to úplně jako ta nejvyšší možná kvalita, kterou můžete v opeře slyšet v současné době. Dneska se kino Aero stalo vlastně prvním kinem ve východní a střední Evropě, které se zapojilo do projektu Met in HD, neboli Metropolitní opera v HD rozlišení. Tady za těmi dveřmi právě probíhá první online přenos satelitní opery až z New Yorku. Za těmi dveřmi sedí, doufáme, že spokojených 300 diváků, kteří využili šance stát se svědky tohoto prvního přenosu, a my napjatě čekáme na jejich reakce a věříme, že toto je začátek úžasné sezony, která bude první a zdaleka neposlední, a taky věříme, že podle toho zájmu diváků, že si toho všimnou i jiná města a kina v jiných městech, a ta příští sezona už by se nemusela týkat třeba jenom Aera a Prahy, ale věříme, že opera by měla žít této technologii i v jiných městech a že se brzy přidají další.